Ahoj Jižňáku. Přišlo jaro na Jižní město, to vlastně už všichni víte, a já vzpomínám, jak jsem tady v prosinci na pingpongu Kosmická potkal Mikuláše, který mi dal pro veřejnost, pro všechny sportovce a zájemce o stolní tenis malý dárek a řekl: Martine, schovej to, až bude hezky, tak to přines a dej jim to. A protože dneska je hezky a protože jsem Martin, tak jsem to takhle udělal. Takže šám do batohu a vytahujte ty 4 slíbené plácačky, jak jsem tady avízoval v prosinci, že budou, a oni jsou. Děkuji Jedu Mrázovi, potažmo Mikuláši, že nám takhle ty pingpongové pálky dal. A já udělám to, že je dáme do těch bandasek pod stoly. Kameraman je Dominik, vypadá to, že to drží zkušeně tu kameru a že z toho záznamu něco bude. Ukázat ho vám ho nemůžu, protože mu nebylo 18, až mu bude 18 a mezi tím se naučí pingpong, tak potom ta videa budou i o něm, i o jeho kamarádovi, a tomu taky není 18, není, viď? Takže máte smůlu. Takže to je ono. Jsou 4 pálky, jsou popsané, pojď, nebo jenom mají úplně suverénně, pojď, má stabilizér, to je v pohodě. Jsou popsané na držátkách Kosmická, to znamená, že když někdo ukradne a někomu je ukáže, tak každý ví, že jsou z pingpong Kosmická, a to je tento prostor přesně. Pálky nejsou úplně super, jsou to normální překližky, ale na zničení dobrý, si myslím. Jediný, co teda jsou trošku, tak 2 jsou klouzavý a 2 jsou neklouzavý. To znamená, že klouzavá pálka trošku klouže, to je taková ta levnější varianta s překližkou, a neklouzavá pálka má na sobě něco jako čínský potah, protože už víte, že vlastně rotace je princip stolního tenisu. To znamená, že pálky si nějak rozeberte, dáme sem do těch bandasek, a protože bez míčku to není ono, tak já ještě skočím pro míčky. Dominiku, pojď se mnou, prosím tě. To je ono, takzvané koule. Nasypeme do kbelíčku, abyste měli těm pálkám i dost míčku. Šups, šups, šups. Dáme ještě jeden. Zbývající 3 dáme vedle do stolu. Promiňte, jenom taková krátká vsuvka. Takhle si pustí. Děkuji moc. Tak a teďka, já si myslím, že by mohli tady ti mladí hráčové si půjčit ty pálky a říct mi, jestli jim to vyhovuje nebo ne. První dojem od nich určitě získám. Čili Jižňáku, sportu zdar, na Kosmickou přijďte, máte tady pingpongové pálky, teď jsou nové, ale zítra můžou být už třeba zničené anebo rozkradené. Takže si je neničte, ať vám dlouho vydrží, protože Vánoce, potažmo Mikuláš, přijde zase až za rok. Tak to je všechno. Martin Farmačka z Kosmického pingpongu. Mějte se hezky a keep on ponging.